Takže ahoj, já jsem Adam Novák a jsem hlavní kytarista kapely Rise of Nowhere a moc jsem si to tady užil. Čau, já jsem Florian, jsem tady frontman a užil jsem si to. Čau, já jsem Bubeník Tobiáš a jsem rád, že jsme tady mohli být. Jako, bylo to docela zabitý a snad postoupíme i dál. Čau, já jsem Jonáš Kovanda a hraju na kytaru a jsem rád, že jsme si tu mohli zahrát. Nazdar, já jsem Basák, jmenuji se Dan a moc děkujem za možnost, protože všechny koncerty se hodějí a mějte se pěkně. Čau.